Tak schválně, britská verze koronaviru dál zmutovala, získala tím superschopnost. A to jsou samozřejmě absolutně úžasné zprávy, které nás zcela jako oprávněně, skutečně jako kdo zná Warhammer, kdo zná Exterminatus, tak tady musí jako souhlasit, že možná, možná je na čase rozloučit se s Velkou Británií, už není součástí Evropské unie stejně, mají tady takové, takovýhle problémy jako v současné chvíli, možná, Možná je na čase, aby se vypořádali s tím sami, že jo. Prostě uzavřít a jako exterminátus v, nej, v nejhorším případě. Každopádně, člen britské vládní skupiny odborných poradců, kalom se ptalo, uvedl, že mutace koronaviru, která byla zaznamenána v menech virů v jeho africké reproduce i v Brazílii, se vyskytla také v takzvané britské variantě viru. A jde o to, že ta britská varianta, jo, ta britská varianta se teda nazývá, tady ten B117. To je skoro jako F117, tyjo. a to by bylo mnohem hezčí. No, 1117. Teda 117. A tahle ta varianta má teda určitou mutaci na tom S-proteinu, a na tom S-proteinu takže je schopná se lépe šířit. Je schopná se lépe šířit, je schopná tedy poskytnout trochu jako větší, možná, no, lépe šířit, to je ta hlavní věc, ani není schopná poskytnout teda větší virovou nálož, ale co se stalo je to, že zároveň ta mutace uh, brazilská a ta mutace jihoafrická, jo, tak tyhle ty mutace mají mutaci E484K, která upravuje ten uh, spike protein, ten S protein, ještě tak, že je schopný být méně rozpoznatelný pro imunitní systém. Což je samozřejmě docela blbý. No a Britové teďka jako dokázali získat tady tyhle ty dvě, kombina dvě věci najednou. Takže ta jejich nová mutace nemá jenom prostě tu schopnost jako lépe se šířit, ale ta jejich mutace má ještě na, tý, na tom S, -ku, na tom protein S, na protein, Sakra, S-proteinu, a tak má tuhle tu úžasnou schopnost se ještě lépe schovat před imunitním systémem, což je absolutně luxusní a, a velice, velice problematické díky tomu, jako velice problematické. Tohle může vyloženě jako znamenat, jako zase podstatně lepší šíření. A já bych tady jako rád poukázal na nějaké věci. Proč se tyhle ty věci, můžete si říct, proč sakra ze všech různých úžasných chvil, proč se tohleto Uh, proč se tohle objevuje teďka? Jo? Proč jako zrovna jsme přišli, zrovna jsme přišli s očkováním, jo? tak proč se, to, proč se, to, objevilo jako zrovna náhodou v tuhle v tuhletu chvíli? Jo? A ten problém je v tomhle, jo? jako úplně jednoduše. Prostě pokaždý, když se rozdělí, pokaždý, když se množí ten blbej virus, což se děje po každý, když se dostane do vaší buňky a když se kopíruje jeho RNA, tak tam může dojít k nějaký změně. Jakmile tam dojde k nějaký změně, tak ta změna může znamenat smrt toho viru, nebo může znamenat, že má nějakou absolutně zbytečnost nějakou, která nic nedělá, anebo může to může znamenat, že bude třeba méně účinný, nebo to může znamenat to, že bude více účinný. Jo? Cokoliv se může stát. Je tam malá šance, že se to stane, ale stane se to. Když tohle se probíhá ve vašich buňkách, máte napadených miliardy buněk, jsou tam miliardy těch virů, billions and billions, jo? A když máte tolik lidí, jo, když máte tolik nakažených lidí jako za den, jo, tak to je relativně málo. Že jo. Dějou se tyhle ty věci, dějou se tyhle ty věci, ale dějou se řekněme zřídka, že jo? protože těch, jako každý tělo, každý tělo je prostě najednou genetická laboratoř, která vytváří nový a nový verze toho RNAčka, nový a nový verze toho viru. Jo? ale jenom málo, která laboratoř je skutečně schopná vytvořit nějakou kvalitní verzi. Jako kvalitní, která dokáže věci pořádně podělat. Ale čím víc lidí máte nakažených, čím víc lidí máte nakažených, tím větší je šance, že nějaká, že se vytvoří nějaká ta kvalitní verze. Jo? Že se vytvoří nějaká ta fakt hodně solidní, hnusná verze. Jo, Což znamená, že mimochodem zase promořovací strategie je geniální nápad, protože pokud je vaše strategie nakazit co nejvíce lidí na planetě, tak to znamená, že vaše strategie je otevřít mnohonásobně víc těchto laboratoří, kde se může tvořit nová verze, která všechno dokáže podělat. A momentálně máme stále verzi, která je teda schopná se, pravda, lépe schovat. Je to verze, která je více nakažlivá, ale zase na druhou stranu, jo, zase na druhou stranu, stále ty vakcíny a stále ten imunitní systém dat to dokáže docela ještě jako reagovat. Ale to je momentální stav. Mezi čím víc lidí se to rozšíří, čím víc lidí se to rozšíří, čím víc lidí to může mít, tím je větší šance, že tahle ta varianta se stane dominantní. A jakmile se tahle varianta stane dominantní, tak je tam ještě větší šance, že tahle ta varianta právě zmutuje, což bude vést k tomu, že pravděpodobně zmutuje do nějaké řekněme, účinnější. Jo, jako mimochodem, ona Vzmutuje, klidně do té slabší, ale ta slabší se nerozšíří. Ta účinnější se samozřejmě rozšíří. To je ten rozdíl tady tohleto. Takže když kolikrát, když by vás někdo dostal ohledně evoluce a říkal, jakože, nebo jakože to jsou takový ty lidi, kteří si myslí, že, že Genetická změna je vždycky k lepšímu. Ne, genetická změna není vždycky k lepšímu, jenom ve většině případů přežije jenom ta lepší verze genetické změny. Ale existuje prostě hroma, většina genetických změn k horším vlastnostem ve skutečnosti. Ale co to teda znamená momentálně pro uh, Brity? Momentálně pro Brity to znamená samý dobrý věci a v, hlavně mají samozřejmě nařízení, že v těch místech, které jsou poškozený právě touto novou variantou, a tak je tam jako doporučený skutečně jako nevycházet, zásadně omezovat jakýkoliv pohyb, a tak aby tohleto to tak aby se právě, za, aby jsme se, jak bych to řekl, prostě by bylo úžasný, kdyby jsme tady měli ten normální koronavirus, ten nám stačí, nepotřebujeme tyhle ty další mnohem horší verze. Jo. A že jestli se rozšířejí, tak prostě fakt může jako brzo nastat, že to očkování nebude už tak účinný. Protože pokud se to dokáže dobře schovat pro, pro ti, jakože pokud se dokáže dobře schovat před naším imunitním systémem, tak je strašně důležitý uvažovat o tom, že očkování nebo jako u, uvědomit si, že očkování pracuje s naším imunitním systémem. Takže pokud se to dokáže schovat dobře pro, před naším imunitním systémem, tak to zároveň znamená, že nefunguje dobře ani očkování protože se spolíháme na ten imunitní systém. A jenom, abyste měli ještě, ještě větší radost, jo? abyste měli ještě větší radost, tak tady můžeme přihodit tady tuhle úžasnou zprávu. Ptačí chřipka se rozšířila do středu Čech, veterináři potvrdili ohnízko na Benešovsku. Jo? Proč si říkáte jako ptačí chřipka? Jednak, my máme strašně jako ptačí chřipku uh, asociovanou s tím, že bychom se my mohli jako lidi nakazit ptačích, uh, ptačí chřipkou. Důležité je říct, ne nezbytně, jo. A ptačí chřipka je prostě věc, která je mezi ptáčky a tak. Akorát, že problém je, jak jsem zmiňoval tady, jo, jak jsem zmiňoval teda tady v této verzi, ptáčku je hodně. To znamená, že když se hodně ptáčků, jo, když se hodně ptáčků nakazí nějakou chřipkou, tak je šance, že ta chřipka zmutuje do té formy, že se mu můžeme nakazit i my lidé. Jo? To je chřipka ptačí, na dané lidi nejde. A to je přesně ono. Zatím. Jo? A ty velký chovy, ve kterých, ty, ty ohromný chovy, ve kterých prostě jsou, to znamená, že tam máte prostě desítky tisíc kuřat kolikrát, tohle je ještě malo chov, jo? aby bylo jasný, ale velký chovy mají desítky tisíc, tisíc kuřat, úplně v pohodě, jo? A teď jde o to, že to znamená, že tam probíhá prostě desítky tisíc genetických experimentů na nových typech ptačí chřipky, jo? A jedn, pokud jedna tato varianta, tý ptačí chřipky, může skočit na člověka, Jo? Může člověk skočit ze, ze zvířete na člověka a nále ze člověka na člověka. Jo? tak najednou máte něco vytvořený, co zase má ohromný potenciál. A proto je strašně důležitý jako potenciální čivej. A právě z tohohle toho důvodu je strašně důležitý monitorovat tu nákazu té ptačí chřipky, protože my chováme ohromné množství ptáků, jako ohromný množství kuřat, jako absolutně. Takže to znamená, že z největší pravděpodobností můžeme očekávat, že jestli na nás skočí nějaká jiná zvířecí choroba v budoucnu, tak to nejspíš bude ptačí chřipka. Jo. Takže jakmile my máme jakýkoliv šíření, prostě ptačí chřipky, tak tady v tomto případě se to skutečně řeší jako metodou ne, Warhammer prostě exterminatus, jo, jako ve většině případech. Protože prostě se vyplatí zabít hromadu kuřat, přece jenom zabíjí se hromada kuřat i tak, jo, než aby se mohla ten virus vzmutovat v těch kuřatech a rozšířit na člověka. Takže to je ohromně nebezpečný. A hlavně, protože samozřejmě problém je ten, že je strašně jednoduchý, že jelikož ptáci lítají všude kolem, jako neustále, tak je strašně jednoduchý, že jeden blbej pták je schopný ten virus rozníst do několika měst prostě během chvíle. Jo? jenom tím způsobem, že dokáže testovat. Takže ty te, jako ptáci jsou úplně dokonalí k tomu, aby roznesly nějakou chřipku a tak. Takže nejenom, že teďka řešíme tady světovou pandemii, světovou pandemii koronaviru, ale sranda fakt je ta, že když se předpídalo, jaká bude příští pandemie, tak se počítalo s tím, že to bude pandemie ptačí chřipky. Přesně z tohoto důvodu. Protože ta ptačí chřipka má potenciál skočit na člověka a ptáci dokážou t tu chřipku šířit velice, velice, velice efektivně. Jo? A tohle je strašně nebezpečný. Takže to, co by se nám momentálně fakt jako strašně hodilo, jo, by bylo to, kdyby, kdyby ještě do leto přišla ptačí chřipka. Takže jako je lepší skutečně nahodit na exterminátus a mimochodem tohle je jeden z nejlepších argumentů, co můžou použít vegani, jo? jako jenom tak, jestli jste vegani a tak, tak tyhle ty zvířecí choroby, co na nás můžou skočit jenom kvůli tomu, že chováme velké množství zvířat tím způsobem, jo? je skvělý argument pro vás a je těžký to odargumentovat, jako že to není pravda, jo? takže když, jestli chcete tady tohleto do kapsičky, jo? takže z toho důvodu mimochodem by bylo úplně skvělý, kdybychom dokázali vytvářet právě laboratorní maso. Jo? Jednak samozřejmě žádný utrpení zvířat, skvělá věc, a druhá, nehrozí tady přesně tohleto. Jo, nehrozí tady přesně tohleto, že se nakazíme od těch živých zvířat, kdyby pěstovali, kdyby dokázali vytvářet maso laboratorně. Jo? byla ve skutečnosti ptačí chřipka, ať si to nepamatuju zdroj. Uh, jo, že četl jsem, že nejnovější výzkumu španělská chřipka měla ve skutečnosti ptačí chřipka. Z největší pravděpodobností. Protože většina, většina uh, nemocí, které jsou hodně nebezpečné pro člověka tímhle tím způsobem, jsou původně zvířecí. A my jsme si je nakazili díky tomu, že jsme byli v, jako v velké koncentraci lidí s velkýma koncentracemi zvířat. A občas prostě něco zmutuje a přeskočí to z jednoho druhu na druhý a to je nebezpečný hodně nebezpečný takže exterminatus exterminatus